A. Tak, moc vás všechny zdravím. Děkuju. Tak. Jak se stane člověk šamankou? Takže. Člověk se stane šamankou. Jak se člověk stane léčitelkou? Ta šamanka, léčitelka jsou dvě rozdílné energie, nebo mise. V mém minulém životě, protože já když léčím lidi, tak já vidím minulé životy. Minulé životy, nevím, jak to chápete, ale teď tady nejsme jenom jednou. Jo? Už jsme tady byli třeba tisíckrát. To už si tady myslím, nikdo nemyslí, jakože tady já nemám. No. Tak, perfektní. No, asi ne. Já už vycházím z toho, že už jste někdo každý na svý duchovní úrovni, že jo? No a já už jsem prostě byla víckrát šamankou a cestovala jsem do Egypta, protože jsem vlastně potřebovala zpracovat své minulé životy z Egypta. Každý máme minulé životy z Egypta. Každý cítíme, je, já do toho Egypta musím jet. Je to tak? Ne. Ne? Já ne. Já nemám pocit, že vůbec Egypt mě vůbec nic neříká. Zajímavý. Vůbec. To, tak jste přeskočila Egypt. Jakoby v tom svém vývoji. Já tak Itálii, ale Egypt ne. Zajímavý. Já myslím, že... miluju Egypt, ne. Nemusím. Ani mě to neláká, že bych tam jela. Zajímavý. Nebudu se o tom nebudu to rozebírat, protože to je další kapitola. My se máme zaměřit na Atlantidu. A Atlantida je energie lásky, Egypt přichází energie temna, když bych to měla říct. Takže všechno, kdo vlastně, my jsme, pokud jste tady a cítíte hodně spojení s Atlantidou, už jenom jak se to řekne, jo, já říkám intuitivně, protože dneska vám nemůžu říkat celou všechno, co vím. A ten kámen je vlastně spojeno s Atlantidou, protože to je kámen lásky Larimar. A Atlantida bylo období lásky. A když vlastně přišel ten krach nebo prostě zhroucení Atlantidy, tak se ty bytosti rozprášily takzvaně do dalších území zemí a přišly do Egypta. A vlastně Egypt napadly pak temné bytosti a Egypt vlastně začíná éra temnoty, temna, která se vlastně pak šířila až do dneška. Takže my teďka vlastně jsme v nové éře, kde vlastně se vracíme zpátky do Atlantidy. A vlastně Atlantida je vlastně pojem lásky světla. Jo, kde vlastně lidstvo nebo ty bytosti žili ve světle a v lásce. A my jsme celou tu dobu vlastně bojovali s tou temnotou v nás, protože jsme byli infikovaní tou temnotou. Vidíte, hnedka začínám, jo? Pořád jsme, protože ti archonti, vlastně ty programy archonské jsou prostě stále v nás. Tak přesně tak. A vidíte, hnedka už se mě to tady nabaluje. No a tyhle ty energie my budeme čistit, my už je čistíme. Jo, my už prostě víme, že si přejeme, my si rozpomínáme, ať to jsou anděle, ať to jsou křišťály, ať to jsou jakýkoliv symboly, my si rozpomínáme na tu lásku, která v nás je a byla ještě větší. Ale jak říkáte, ty temné energie nás stále tahají dolů. Jo, takže když se cítíme šťastný, veselý, už něco přijde. A my se učíme jim zdorovat, jim vlastně být takovým tím, je vlastně odpuzovat nastavením své mysli, svým životem. Vidíte, jak to tady mám teďka. Ono je to dost náročné, protože vlastně oni nejvíc utočí na světelné bytosti. Tak, takže... přesně tak. I to, že mě vlastně zablokovali to kakao, kafe, to je jako, na to nic jiného neznám. A já bych vám to taky mohla říct, jak jsem to viděla, proč se to stalo. Jo, tam zase je kočička k nám přišla. Ta je úžasná. Zkontroluje. Můžu tady nechat nebo? Určitě. Je to od čarodějky ovšem. To jo teda. To je Samuel, říkám mu Semínko, má 14 roku a to je můj léčitel. No ten je. Samuel? A je ostříhaný, protože jsem nekesala. Má takový nestejnou jenom. A on nám to tady jde očistit. Jasně, on ví. No. Takže...
jak se stane léčitelkou, když vlastně zpracuju jeden typ životu. To je zmínka o Egyptu a je tu kočka, to je hustý. Jo. To je propojený. To je propojený, přesně tak. Vidíte? No a takže já jsem vlastně cítila, že jsem vždycky byla ve svém životě léčitelka, šamanka, high priestess, teďka nevím, jak se řekne, velekněžka, faraonka, každý nějakým způsobem jsme byli v těchto těch, ale kde to bylo nejsilnější je, že jsem vždycky léčila, i vlastně ta moje kosmická duše léčila na jiné planetě a právě po Egyptě jsem se odstěhla, byla jsem v Německu, tam jsem právě napsala ty knížky, pak jsem se odstěhla do Ameriky, mezi tím jsem vlastně byla xkrát v Egyptě, z toho Německa často pak Maroku, proto tady mám třeba ty oleje z Maroka, protože prostě ty arabské země, učila jsem se arabsky, takže ty arabské země mě skutečně přitahují, ale cítila jsem, že jednoho dne pojedu do Peru. A z Los Angeles vlastně jsem letěla do Peru. A myslela jsem si, že tam budu 3 týdny. A všechno, co jsem měla, všechny letenky, vždycky přišlo něco, že vlastně se neletělo. Takže jsem tam byla skoro rok a půl a žila jsem jak v údolí Inku, tak i džungli, ale opravdu džungli. A v údolí Inku jsem pracovala s medicínou, kterou teďka za týden budu mít právě ceremonii v Podkrkonoší, která je hodně na otevření srdce a je hodně silná, úžasná, budeme tam mít TP. Takže stále jako pokračuju v tyhle energii, když pracuji třeba s Larimárem, přijde mi to, že to právě na ty samaně se to propojuje, ta šamanka ve mně vlastně tam ještě víc sílí. A ten Larimár je u mě, protože to kámen lásky a ty medicíny, které používám, pracují právě na to otevření srdce. Myslím si, že právě ty temné energie nám zablokovaly srdce a skutečně mojí misí je, jak s Larimárem, tak i třeba s tou medicínou jako šamanka. Vlastně pracuji s rapem, kambo, nevím, jestli to znáte, jo. Se sanangou. Všechno směřuju k tomu, abych otevřela, abych pomohla i vlastně v mých osobních konzultacích a léčeních, abych skutečně pomohla lidem otevřít srdce. Aby skutečně... To dneska budete i cítit, jo? Vidíte, že mám srdeční mísu, nebo srdeční čakru, mísu na srdeční čakru a budete cítit skutečně, myslím si, zatím všechny moje meditace skutečně vedly k nějakému jistému probuzení nebo aktivaci něčeho, co spí, až někdy je mrtvé. Měla jsem teďka jednu meditaci, kde bylo skutečně, všichni byli skoro mrtví, jo. A mrtvá duše je to nejsmutnější a nejtrpší a vlastně každým svým způsobem jsme něčem umrtvený a to srdce je nejvíc umrtvený, protože skutečně oni si nepřáli, aby jsme žili. Takže to, že jsem teď tady, jsem volaná, abych tady nějakým způsobem pomohla otevřít to srdce, aktivovat ho skrz hudbu, skrz kámen, který člověk potom v sobě má, u sebe má. A každý si najde tu svoji cestu, jak potřebuje, jo. A jako šamanka právě pracuji s touhle medicínou, kterou mám příští víkend ceremonii víkendovou a budeme v přírodě. Dej bych to neměla říkat. Napijeme se a bude se pracovat. Kdyby vás to někoho lákalo, ještě jsou 3 místa volný. U nás teďka jsme nás 5, 3 by byly ještě volný. Skutečně spát ve stanu. Je to medicína inku, kaktus. A ne, tady to nikdo nedělá. Jenom já. Zatím jsem nikdy, hodně lidí mě píše, možná ještě jeden člověk snad, muž, ale žena. Zatím žádná. Zatím jsem neslyšela, nevím, hodně mě lidí píše a já vlastně žiju tam, takže jsem řekla, až teď přijedu, tak udělám jednu, protože to silný, je to hodně silný. Kdyby vás to někoho volalo, tak mě pak
napište nebo řekněte, že byste si přáli víc informací, tak vám pošlu e-mailem, jo, ne na WhatsApp. Ještě se tam došlo k tomu k nějakému zasvěcení v tom Peru, protože jako co vím, tak vlastně ten šaman musí být jakoby zasvěcen, jo? Že to ano. Není jako, že se člověk najednou jakože vyskytne šamanem. Jo, takhle. Že to něco jakoby předchází. Jo. No, já víceméně jsem se k tomu všemu dostala úplně jako intuitivně a přišlo mě to nějaké zasvěcení. Vždycky jsem byla jako s tím člověkem, kterýho jsem cítila. Já jsem pak dělala duchovní pobyt, bylo tam asi 8 lidí, přijelo z České republiky, ale to už jsem byla na té cestě a zasvěcení. Já vám to asi řeknu takhle. Tím, že už jsem měla minulý život jako šamanka, a proto jsem i žila v Americe, protože jsem vlastně byla indiánka, v kmenu jsem taky byla, v kmeně jsem byla taky jakoby šamanka, tak jsem cítila, že je to pro mě zcela přirozený a stala jsem se vlastně součástí těch kmenů, těch Peruánců. Já jako žiju s Dominikáncema, tak jsem žila s Peruáncema. A žila jsem i s těma lidma, co vlastně dělají rapé, co dělají ty ceremonie. A oni mě pozvali a stala jsem se součástí a pro mě to bylo zasvěcení, že jsem tam s nima žila. Jo, že jsem nežila s Evropany, ale že jsem žila přímo s nima. A pak do džungle jsem skutečně si vybrala jednoho šamana a s ním jsem odjela do ty džungle a on mě vlastně zasvětil do ayahuasky. Vedla jsem i ayahuasky. Já si dám asi taky. A ještě jsem neměla. Já hrábnu. Děkuju moc. A ayahuasca je velmi náročná. To San Pedro je samozřejmě hodně jednodušší na tu psychiku, ale jsou to taky krásný stavy, ale ayahuasca jako pro mě, jako když jsem vedla jakoby tu skupinku, bylo to hodně náročný. A musím říct, že jsem byla už na takový duchovní úrovni, pokoře samozřejmě v té medicíně, že i ten šaman, vlastně, který dělá v Peru tu medicínu, se i učil ode mě a hlavně pochopil věci, které vlastně oni musí pochopit, když vedou ceremonie s Evropany, protože my máme úplně jinou duši než ty Peruánci. Jo? A tohle jsem mu vlastně musela vysvětlit, že ty lidi, tu moji skupinku, on vlastně vedl v takové míře, že vlastně jenom udělal klasický ceremonii a vůbec se nenacítil na ty lidi, jak trpí, co dělají, jo. A to se stává chybou v tom Peru, že jezdí vlastně cizinci do Peru, jenom někomu prostě se oddají a skutečně tam je velký nebezpečí, že se člověk může až zbláznit, jo, protože to je tak silný, to je tak nekontrolovatelný ta medicína, že je to nebezpečný, jo, takže pokud byste někdy měli, tak skutečně jenom tam, kde jste si jistí, že ten člověk, ten šaman, oni totiž si ty Peruánci, ty šamani, i Peru se zavřelo, protože ta ayahuasca se dostávala, už z toho se stává biznis, jo, takže Peru se energeticky zavřelo a už vlastně, už tomu lidi nevěřejí, jo. A můžu se zeptat, ta ayahuasca, v podstatě já znám lidi, z Česka hodně lidí, kteří to třeba i dvakrát, třikrát do roka, ale mám názor, že není na to asi nervová soustava jakoby stavěná, že když se to mělo udělat třeba, já jsem slyšela, tomu nerozumím, čtyřfázově, ale jenom jednou a pořádně, a ne na to chodit jako do lázni. Na to ti nemůžu dát jako nic odpověď, prostě jak se to člověk cítí, tak takovou má zodpovědnost za to. Já jsem třeba dělala ayahuasku, myslím, čtyři ceremonie v jednom měsíci. Jo. Jako jednomu člověku? No já jsem ji sama měla. Jo, takhle. Mhm. A žiju. Ale protože já už s tím umím pracovat. Já prostě mám jakoby už to daný. Už jako i ten šaman samozřejmě, to je moje zodpovědnost, jestli já si přeberu skupinku a nechám lidi zbláznit, ale naopak jsem ještě vedla všechny do světla. Takže on úplně z toho byl překvapený. Jo, ale já už to mám jakoby daný. Já nepotřebuji ani školy, ani někde jako
vyučovat nebo učit se, už to prostě je ve mně daný. Ty kódy tam jsou. Ty kódy, přesně. A jaký rozdíl mezi ayahuaskou a kambou? Kambo je úplně jiná medicína. Kambo je žabička. Žába, přesně. Vypálí to. Tak, no. A kambo, tahle, třeba ten šaman mi řekl, ať určitě taky dělám kambo, ale já jsem říkala, já si už jenom přeju jenom léčit na ty energie duše. A ta žabička žije ve stromech. A jak jsem tam žila, ty džungly, to je opravdu džungle, jo. To je opravdu, se běhnete v řece, nevíte, jestli tam připluje krokodýl nebo někdo, prostě. Prostě jste úplně oddaný ty přírodě, všude jsou vlastně jenom žádný lidi, jo. A to kambo, teda ta žabička, ta rana, žije v těch stromech a v noci dělá kuak. A vy jako, abyste si šli pro tu medicínu, musíte jít za tou žabičkou na ten strom. A když jsem spala, tak ta žabička přišla ke mně. A dělá kuak, kuak před mým oknem a ten šaman vstal a říká, vidíš, on přišel za tebou, ty to máš dělat. Tu medicínu. A bylo mi jasný, že ano. A tam třeba on mě musel jakoby to vysvětlit, protože to nebylo mně jakoby přirozený. Jo, do dneška mi není příjemný, když lidi zvrace a jim špatně a mají divný stavy. Takže já to spíš beru, dávám tomu tu energii, že jim dám, že dám tu medicínu a přeju si spíš, aby vám ukázala ty nemocný místa. A ona takhle jezdí a vy úplně cítíte. Jako tu energii vždycky dá ten člověk, co dělá ty jakoukoliv ceremonii. Dneska dávám taky energii, jo? Takže určitě si vybírá vždycky lidi, jak cítíte energeticky. Nejenom, že on to dělá, tak tam jedu. Jo? Určitě vždycky důležitý nacítit si. Takže moje kambo je v klidu, míru, cítíte horko, potíte se, není vám dobře, protože jste mimo svoji komfortní zónu, ale zároveň cítíte nějakou jakoby úlevu, že vám něco ukazuje ta žabička. To je moje nastavení, jak si já přeju. Pokud budete zvracet nebo něco se děje, tak to tam samozřejmě je pak taky, ale není to takový to, jako vidíte ty videa. No. Kamarád to teda prodělala, říkala, že měl doběhy ještě několik měsíců a že to bylo tak nevyspytatelné, že nevěděl, kdy ho to potká, jestli bude zrovna v práci nebo při sexu nebo při čemkoliv. Prostě úplně ho to rozložilo, začalo se mu otat hlava a prostě nekontrolovatelný stav. Takže několik měsíců to dobíhalo a bylo to prej otřesný. Říkala, že kdyby to věděl, tak by do toho nikdy nešel. Jo, takže ta ayahuasca asi bude trošku jako taková mírnější. Ne, to jsou dvě úplně rozdílné, to nemůžete, jako ayahuasca je bylina, jo, a kambo je, jako kdybych se srovnávali kokosový olej s tímhletím, jo. Olej se napijete, tady to nemůžete pít, to musíte si dát do vody. A ayahuasca je prostě top medicína a absolutní respekt musíte mít. To nejde prostě jenom, že jo. A no. A San Pedro je vlastně medicína mírná, ale neuvěřitelně silná. Právě na to srdce. A to se to probíhá jak to San Pedro. To taky. To je prostě, já to tady vypnu.